Budoucí maminky se často ptají, co si mají pořídit do výbavičky. U nás na Jituli vám můžeme nabídnout plenky, pytlíky na plenky, hygienické ubrousky na cestu, čepičku pro miminko, péřovou zavinovačku, péřový polštářek, perlan, prací prášek, kojící polštář, lintáček pro miminko, ušilinovou osušku, látkovou přebalovací podložku, přebalovací podložku na pult, kurz kojení a vše o diastáze. A pro dobrý spánek klapky na oči.